Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u další série naší hardcore série, u dalšího dílu naší hardcore série Crash Landing. Já tady koukám, že mi tady na mě někde číhá Enderman, potvora, kde pak on je? On je určitě skovaný nahoře, že jo? Čekej, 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 kamaráde, já se podívám. Jo, až tamhle jo, to jsem si myslel, že seš blíž, frajere. No, moc tam neřvi. Potřebuju vodu. Potřebuju vodu. A odposledně? Kde jsou lahvičky? To se děláte ze mě prdel? Cože? Mě to zebral lahvičky? Ne? Pomoc? No to se děláte ze mě srandu, ne? Počkej, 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 to je nějaká chyba. Přišel jsem o lahvičky s vodou. To není úplně dobrý, jako. No, OK, s tím já se budu muset ještě poradit. V každém případě díky tomu, že už máme emíčko, tak by nám to neměl být až takový problém, ale to teda jako, to se mi vůbec nelíbí. Nějaká chyba. No nic, co jsem to chtěl. Jo, od minule tu proběhl update, ne jako můj update, ale update tohoto modpacku. To znamená, že minimálně, co jsem si všimnul, tak přibyly dva módy, akorát ještě nevím. Já se dívám, jestli mi přibývá voda. Ještě nevím jaké, v každém případě tady původně bylo 99 modů, teď už to ukazuje 101. Takže něco málo přibylo. A co já jsem tu dělal? Já jsem si vyrobil ještě jeden disk, protože tenhle byl plný. Už teď není, ale byl plný, protože už tu máme hromadu věcí. A vyházel jsem ty barely, chci sem dát ty obrazovky a aby se nám zobrazovaly itemy, co máme v emíčku, ale na to je potřeba docela dost materiálu a hlavně redstone, který teď momentálně nemám. V každém případě jsem říkal, že se dneska začneme zpracovávat. Wow. Proč tady mám tu díru? Jo, já tady mám ten kabel připravený. A ještě ho tam nemám. Čekaj, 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 to já tam dám. A tak. Vytáhl jsem si sem kabel z emíčka, zatím jsem jenom. A připravil jsem tu zpracovávání těch prosívaných věcí, mám teď zastavené ty autonomus aktivátory, ono to vyrábí dál, ale co tady chceš? Počkej, to já nechci, abys tady nahoře, a vlastně to je jedno. Ono to vyrábí dál, ale teď to neprosívá, protože jsem to zastavil. A mám tu dané item dakty, které budou vytahovat z vacuum hopperů itemy a posílat je rovnou do čestky. Autopackager, který to bude převádět potom na kraftitelné věci, nebo respektive to skraftí na gravel a na dust. Jo? Klasika, určitě to znáte, když se dají čtyři broken orečka a pulverizované tady copper a tak, když se dají čtyři do craftingu, tak to z toho udělá dust a gravel, který potom budeme posílat Do pecí, ale těch pecí si budu muset udělat víc, něco jak mám na Agrarian Skies, kdo mě sleduje, tak určitě ví, jak to tam funguje, mám tam 9 pecí, které zpracovávají každou rudu zvlášť, aby to pěkně fungovalo automaticky a nemíchaly se ty rudy. V každém případě, co chci dneska udělat je, že si to tu dokončíme společně, já jsem to tady jenom lehce začal, to znamená, že jednoduchou věc, jak jsem říkal, item dakty, díky servu vytahuju itemy, posílám do bedny a autopackager to kraftí do těchto věcí. A tohle chci posílat do MIčka, akorát ten kobl teda zrovna jako o ten moc nestojím. Ten já budu muset ještě vyřešit, protože kobl se mi vyrábí samozřejmě v tom. V cobblestone generátoru a pak tady to budu muset vytahovat přes filtry. To znamená, že já mám připravenou jednu basic import basku, která přijde sem, to si sem můžu rovnou takhle hodit. Tak. Tato bude vytahovat z téhle bedny. Vlastně všechno, co tu je, kromě... No vlastně všechno, to je basic, tam nenastaví filtr, ale to bych mohl... Přemýšlím, co s tím cobblestonem, ono mi to bude dost plnit emíčko. Já bych se měl dát taky tu lepší. Advance. Uděláme si dvě teda v tom případě. Já jsem chtěl dát jednu basic, tu základní, která nemá nastavení, která jenom vytahuje z beden. A pak jednu, kde to mám.
Basic a pak je ještě Basic, kde to bude? To je. Tady. Precision import basku, ale budeme si ji muset vyrobit. Budeme potřebovat procesor a redstone. No, nevím, kolik to redstone mám. Uvidíme. Potřebujeme ještě teda nějaké MI kabely a nějaké ty import busy, tak si je spolu asi vyrobíme. Tak. Potřebuju MI kabel. MI kabel mám. Ne, já chci obyčejný MI kabel. Kde je obyčejný MI kabel? Tady. Mám na to materiál. 3, 6, 9 si vyrobíme. To zatím stačí. A, tak. Kde mám tu basic? Uklidíme. Musíme si vyrobit ještě jednu basic import bus. Sticky piston. Piston. Jo. Cobblestone. Teď zrovna by se mi v tom hodil, no ale. Říkám, potřebuji ale jich víc. 4, 5, takhle. Na crafting, ale. Kde ten kobl? Ale rozhodně ho tady skladovat nechci ten cobblestone, když tak do deep storage, ale i tak ne. Jenom čistě v tom barelu se mi to hodí víc, no. Tady to totiž udržuje neustále stack stacků a tak nějak to stačí. Tak, já potřebuji dva pisty. Ta houby jeden. No, tak to už je jedno. Máme dva. Potřebujeme basic import busu jednu. Conversion matrix. Basic procesor. PCR-ko. Tak, jedno PCR-ko. Tady. Na procesor potřebujeme silikony, ty tady naštěstí mám nějaké vyrobené, tak. A těch silikonů já budu potřebovat víc, já jsem naštěstí tady dal vypalovat Certus Quartz, že jo? Jasně, silikon máme hromadu. To je fajn. Silikon, tak, kde jsem to skončil? A Conversion Matrix. Jeden. Super. Basic import bus. Teď potřebujeme interface. Jo, kabely já jsem zrovna všechny uklidil, nevadí. Tak, interface. Jeden prozatím a můžeme si vyrobit tu základní. Nemůžeme, protože nemáme sticky piston. A což ještě nemám? Jo, kabely. Protože nemám sticky piston. Já jsem se ho nevyrobil. Kde je slime ball? Tady je. Tak. Teď už můžeme. A kabel. Tak, to už máme v tom případě dvě. A teď bych si chtěl udělat precision import busu. A na něm já potřebuji pouze akorát procesor si vyrobit další. Mám dost redstoneu. Mám, tohle mám. A tady, takhle. Tak, teď už máme. Teď už to konečně můžeme jednu. Aha, já jsem vyrobil jenom jeden. OK. Tak ještě jednou. Tak. Tak, teď už si můžeme vyrobit i tu druhou. Super, můžeme to jít zapojit. Takže máme import busy a kabely. A tímto můžeme konečně začít vytahovat do ne, pozor, jsem nechtěl tady položit. Do emíčka, skladování. A budeme s tím moc pracovat dál. Tak, jedna, druhá. A tady by měli nastavit filtr. A po stacích. A já bych si chtěl, no jo, bych to chtěl ale obráceně, aby to vytahovalo všechno kromě cobblestoneu. To je dost blbé. Kolik tady je místa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To těch itemů je tady víc trošku. Jo, tady totiž nejde nastavit blacklist. Tady totiž nejde nastavit blacklist, ale pouze whitelist. No tak to nic, no tak to nevyfiltrujeme. Ale tady to vyfiltrovat můžeme. Tady totiž chci vytahovat pouze flinty a diamanty. Nechci, aby se mi tam dělali z nich bloky emeraldy. Tak flinty, diamanty, emeraldy. Můžeme 8 pozic. Certus quartz. Stone. Stone. Ten zrovna ne. Ale vajíčka. Vlastně i ten stone bych mohla, no to je jedno, se z toho bude jenom udělat cobblestone, tak už je to jedno. Gunpowder. Jo, gunpowder můžeme taky vytahovat. Co tam ještě můžeme vytahovat?
Glowstone Dusty. Ono, z toho nemusíme vyrábět rovnou glowstony, blaze powder. Máme 8 pozic. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aha, 8. To už jsme na 8 pozicích, ale já zrovna tady odsučuji toho tryby, to znamená, že musíme vyhodit ty gunpowdery, můžeme. Ty teda vytahovat nebudeme, ale potřebujeme ještě vytahovat bone meal. To znamená, že i ten glowstone zrušíme. Tak. Co ještě tady je? Takový na vytahování. Všechno ostatní už se... Sůl. Sůl, dobře. Tak budeme dělat bloky z emeraldu. To nám asi nevadí. OK, takže emeraldy budou dělat bloky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pozic. Není tady už nic, na co bych zapomněl, že ne? No, to ostatně uvidím. Yellowrium, aha. OK, takže Yellowrium taky musíme vytahovat, to se nám z toho bloky nedělají. Takže budeme dělat bloky i z diamantů. OK. A to je asi všechno, ne? To ostatní už se dokáže skraftit. Doufám. Vypadá to, že asi jo. To už by mělo být všechno. OK, takže tyhle ty věci my můžeme tady vyfiltrovat ti. Tak, Yellowrium, Flint, Certus, vajíčka, Bone Meal, Blaze Powder, ryby a sůl. Můžeme zrychlit vytahování klidně, ať to jde po stacích a ono to je celkem jedno, to tak nikdy nevyrobí. A ten zbytek už to vytáhne odsuť. No a teď už to můžeme propojit pěkně. A jakmile to spojíme, tak by to mělo fungovat ti. Tak, já bych to tady vytáhl tak dolů a šup. A krásně by to mělo vytáhnout všechno, co je vyfiltrováno. Jo. Tady nám to všechno jde do emíčka. Měly by nám tady zbyt jenom věci, které jsou mimo filtr a tady to vlastně vytáhlo všechno. Jasně. A tyhle věci to vytáhne, až teprve se překraftí. Až jich bude dost a překraftí se do bloku. OK. Měli bychom to mít tu. Ježiš, už je zase tma. Dobře. Ty skla mě docela jako... To jsem koukal, že mi to zebralo ty lahvičky všechny. Pořád tam nejsou? Pořád tam nejsou. Jsou pryč? Jsou pryč, no? Jsou pryč? Nikde nejsou. Zebralo to lahvičky, zničilo je to. Nějaká chyba v Matrixu asi. Oh, Endermana slyším. Ale je pryč? Dobře. Jak jsem na tom s místem? 63 typů, plno. 38 typů. Brzo si budu muset vyrobit další disk. Ty běž pryč, Endermeňáku. Neotravuj tady, tady se pracuje. Strašný ty Endermeni. A jinak by tady mělo být všechno krásně. Krásně jo. A máme tady ty orečka, které si potom vyfiltrujeme a natáháme do pecí, až je tam připravím na zpracovávání v pecích. To je taky plán do budoucnosti. Fajn. Takže já to tady můžu zapnout, to prosívání, zase zpátky. Tak, ať to funguje. Tady taky. Jak mi tady vznikla díra, ale pokud já vím, tak emíčko se nedá zakavrovat. Aspoň ty kabely, takže se nedá nic dělat a díra tady být musí, no. Ale tohle by mělo krásně fungovat a věci, co jsou ve filtru, tak to hned bude vytahovat do emíčka, jako třeba ten bone meal, který tady se před chviličkou objevil. A všechno ostatní, redstone, hele. Na ten jsem zapomněl. Jasně, redstone. Ale ono to nahází do bloku, no. Hold ty bloky bude muset rozbíjet. Není tady dost místa na filtru. Já bych mohl zrušit ty vajíčka ve finále, ono jich za stolik není a nejsou až tak moc potřeba. A vytahovat tady odsud redstone. No, ty vajíčka zruším, ono jich tolik není. A redstone si tam nastavíme. To bude lepší. To bude výhodnější. Než z něj dělat bloky. Fajn, nemám vodu. Tak, tohle funguje. Obstojně. Super. Tak, já se najím.
Musíme se najíst. A jo, mohl bych si vyházet ještě od sebe ty věci. Tady tyhle ty blbosti, co nepotřebuju. Tak. A dobře, to by šlo. Najíme se. A já se mrknu, kolik mám minut. A hned se ozvu zpět. Tak, jsem zpátky, máme 15 minutek, což je tak jako dobrý čas. Já jsem tady ještě přidal koš. Koš, kde mám nastavené na filtru whitelist a kámen mi jde do koše, jelikož o něj zrovna dvakrát nestojím. A díval jsem se právě, co tu přibylo za věci. A mrkl jsem do questbooky a jsou tu nové questy. Nové questy, super. Super, super. Takže můžeme krásně dokončovat questy. Tady nám přibyl Blending Ores, Grindstone a Wooden Crank. Dostaneme Redstone Conductor, Bronze Invar Battle Wrench a Bronze Tool Root. Což je fajn, to si udělat můžem. V Under Pressure nám nepřibylo nic. V podstatě akorát nám tady chybí Machine Upgrade, aby jsme to dokončili a tam není nic tohle. Ale přibyla Salvage Operation. Což tu vůbec nebylo. A je tu hromada věcí na crafting. Super. Super, super, takže můžeme plnit questy. Já teda spoustu věcí mám. Zkusíme si to splnit. Tak, Needle Gun, OK. Uvidíme, jak daleko se dostaneme s těmi questy. Needle Gun mám tady. Tak, Detect. Tin Hammer, Hardened Portable Tank a Camel Pack, jo, dobře. Ne, tohle nechci, tohle chci. Camel Pack já mám, ale ono to chce po mně asi plný. Dobře, to by šlo. To dokážem. Jo, dva Camel, a počkej, tak jako. Mám? Jo, už mi to načetlo. Ono to asi po jednom nenačítá, dobře. Tak, Camel Pack, co tam dál po mně chtěli? Hardened Portable Tank a Tin Hammer, což není problém. Hardened Portable Tank tady dokonce mám. Teď už je to jednoduché s těmi questy. Jak to jo, výborně, to je splněno. Jak to přibylo, tady když už máme všechno víceméně hotovo, Tin Hammer si udělat můžem. Tak už to je docela jednoduché. Tak, mám tady nějaké tyčky. Mám dvě tyčky a nějaký ten tin tady mám. Tin, kde pak máme tin? Aluminium ne. A jsem slepý, jo, tady je tin. Tak, tin hammer. Fajn, to mám všechno splněno. Proč nemůžu splnit? Jo. Gridovaný cheese, anebo srdíčko. Vezmeme si srdíčko. Dostali jsme ještě náboje a vodu, fajn. OK, děkuji. Vodu se rovnou můžeme tady klidně takhle hodit. Ať se nám to tady neplete. Fajn. Jdeme dál. Completed. Proč to nemůžu splnit všechno? Triple pay. Completed. Aha, já to musím odklikat, jasně. A tady, ale tohle jsem všechno vyráběl. Neříkejte mi, že budu muset rozbít. Powertap, controller. Já budu muset rozbít reaktor, abych to mohl splnit. Ježíš Maria. Rednet, coolant port a cyan ingot. No, tak to jsou věci. OK, to si udělám asi postupně, ale tam to nic, to je na výrobu. Na páru, na výrobu energie. Spáry. OK, technologie. Revolution. Jo, tady pořád, ale to jsou staré questy, tady mám pořád ještě připravené na splnění. A to je všechno? Jo, říkal jsem, že si ještě splníme teda aspoň ten basic survival, když nám tady přibyl quest Grindstone a Wooden Crank. Tak, ale to nevím, jak se vyrábí. Grindstone. To jsem upřímně řečeno nikdy nevyráběl. Tak, jeden ten. Nedekvár zrovna dost nechci certu kost. Tak. A Grindstone a ještě tam teda přijde ten. No, jak se to jmenovalo?
Poraďte. Wooden crank, krank, crank. Tady to mám. Tak. Což je, já to splním ten quest. Aha, další věc. Invar blend, Tinker's Alley, Electrum blend. Invar blend, Tinker's Alloy, Electrum blend. Co pak, kolik jich po mně vůbec chcou? Po jednom jenom. Dobře. Aluminium brass, ne, bronz. Já když ten bronz spulverizuju, tak to asi nebude úplně fungovat, ale zkusit to můžu. Invar bych taky měl, Electrum, Ferrous, Electrum. Tak. A ještě Invar, kde mám Invar? Tin, silver. Nemám Invar, měl bych mít. Měl bych mít Invar dost, Ferrous. Mám Invar, jenom jsem se ho nevšiml. Tak, zkusíme to spulverizovat, jo, ono je zase tma. Zkusíme to hodit tady do pulverizérku. Co nám z toho vyleze? Doufám, že ty rastíky, které potřebujeme. Uvidíme. Tak. Tinker's Alloy, Invar, Electrum. To by mělo být. Electrum, Tinker's, co je? Co je? Mám to u sebe, ne? Co je za problém? To mám zase přes to, přes... ne. To si děláte srandu, že to nemůžu splnit, to mám u sebe. Invar, Tinker's, Electrum. To mě chce držet, že to musím spolurizovat tady v tomhletom, jo. Jako vážně. Jako vážně, jo. Nemyslíte to vážně, že ne? OK, zkusíme to ještě přes tohleto teda. Takže bronz. Invar a Electrum. To jsem zvědav. Šup, šup, šup. Uvidíme, co z toho vyleze. Ale to samý. Tinkers, no jedem. No tak. Šup. No, když to mám, tak co za problém? OK, to je nějaký asi bug, anebo dělám něco špatně. Když tak mi napište, co dělám špatně, že to nemůžu splnit. Protože tyhle ty věci jsem si vyrobil. Nic, nebudem to zdržovat. Jinak tohle teda jste pochopili, určitě to znáte trošku, kdo se stará, nebo kdo koho zajímají módy. To je takový ruční pulverizer. Taková věc celkem zajímavá do začátku, ale nikdy jsem ji zvlášť nepotřeboval. Fajn. Náboje si můžeme uklidit. Ty teď nepotřebujeme. No já si myslím, že bych se mohl připravit na vidra. Tamhle koukám, že na nás čeká skeleton, ten by se mě hodil, proto tady mám safarinet. A my si totiž musíme udělat vidr skeletony a získat vidr... Jo, už je mrtvej, nic. Musím počkat, až bude večer. A vidr hlavy. Takže já teď udělám střih, až bude večer. Získáme si nějakého skeletona a naházíme ho do té naší farmy a naděláme si vidr skeletony. A získáme si nějaké ty vidr hlavy. Takže za chviličku jsou zpátky. Tak, už je večer a teď se teda musíme chytnout nějaký toho skeletonka. Já bych se na to vzal s dovolením jetpack. Jetpack, protože s ním to bude asi úplně to nejjednodušší. Tak, safran tu sebe mám a teď teda nějakého normálního s dovolením skeletona bych prosil. Pánové, tamhle jeden, hlavně aby to nebyl ten zloděj, zlodějský. Jak ty vypadáš? Jsi normální? Šup, dobré. Ani nestih vystřelit, chudák po mně. Dobrý. Fajn. To bylo jednoduché. Tak. To si můžeme se uklidit. Já jsem si už konečně vyrobil ten tesserakt druhý, co mě chyběl. Skeleton. Ten druhý tesserakt, co mě chyběl a... My si teď můžeme udělat vidr skeletona.
Na to potřebujeme ale witch water. Což taky není problém, to tady máme. Doufám. Máme, ale já bych ji tady potřeboval někde rozlít. Tak, kýblík, jednu si s dovolením tady vezmu. A kde mi si ho... Co tady dělá ta páčka? Zajímavé. Přemýšlím, kde mi si ho... Počkej, abych se mohl asi vyspat, co? Teď už nepotřebujeme, aby se mi tady hromadili mobové. Já si tady budu se udělat někde díru, to uděláme asi venku. A tam si ho spawnem. Tak, potvora, tady půjde. A bude to stačit, já si radši udělám větší prostor. Kdybyste netrefil, známe se. Tak, kamaráde, šup, šup. A máme, no, to se neukáže, ale mělo by to fungovat. Uvidíme, jestli to bude spawnovat Wither Skeletony, ale mělo by. Já u sebe nemám ale bloky. Já jsem to tam rozgrýfoval naposledy, protože jsem si tam co vybral ten Tesseract. A už se mi to nevrátil. Měly by stačit 4. Tolik ne. 1, 2, 3, 4, aha, tady to sklečko nefunguje odsud. Z kabinetu. Dobrý vědět. Z kabinetu se nedá brát kolečkem po jednom. Tak, Tesseract. Energie a... item ne. Fluid mode, příjem, energy mode, příjem. Super. Šup, šup. To by mělo být zapnuté. Doufám, že jsem to zapínal naposledy. Jo, páčka už tam není, takže by to mělo fungovat. OK, můžeme si ho tam hodit, naspawnovat. S tím, že tady musím dát kopii. A tak, uvidíme, jestli nám to hodí Wither Skeletony. Tak, ukaž se. Jo, jsou tam. Teď je otázka, jestli to z nich bude dělat hlavy. Jestli nebude muset zabíjet ručně. Tak umři. Co pak? Mírej. Hodí nám to hlavy nebo nehodí? Uhlí, necrotic bone, OK, to se všechno hodí, ale ještě by to chtělo Wither hlavy. Neříkej, že vás budu muset zabíjet ručně. Nevypadá to, že by to házelo hlavy. Je dost možný, že to odsud nepůjde. Nebo že je tu hodně malá šance. OK, to nevadí, já se s ním poradím i tak. Budeme je tam spacifikovat ručo stručo. Kusíme to. Hlavy pořád žádný. Nevypadá to. Dobře. Fuj, jsem se tělek. Tady nechoď, tady je výtah. No. Čekej, kamaráde. Ti ukážu začet toho loket. Wow, zrovna o tebe jsem tady nestál. Wow, to není úplně bezpečný tady. Ale dobrý. Co dá na tu hlavu? Měl bych tady mít ten looting, ne? Jo, looting dvojku. Čistě teoreticky by to mělo Wither hlavy dát. Ovšem to je teorie. Au, no tak zrovna teda jako to mi krásně musíš. Wow. Doufám, že neumřu. Jo, tady Wither hlava jedna tady je. Super. Dobře, takže takhle já si je pofarmím. Takhle já si tady pofarmím trošku, získám pár Wither hlav a příště, já to vypnu radši, a příště se vrhneme na Wither Skeletona. Příště půjdu na Wither Skeletona. Tak jo, já si myslím, že to pro dnešek stačí, nebudem už to zdržovat, pár věcí jsme si, no, tady to nehází hlavy. Opravdu to člověk musí zabíjet ručně. Fajn. Takže,
Pro dnešek to stačí, já děkuju, že jste se dívali, snad se to aspoň trošku líbilo. Příště se zabijeme Vidrskeletona, teda Vidrbose, aby jsme si mohli upgradeovat mobtrapku, naházíme tam Cursed Earth a vyrobíme si další zajímavé věcičky a uvidíme, co dál. Fajn, takže jo, já děkuju už za vaši pozornost, snad se to aspoň trošku líbilo a příště se na vás zase těším. Ahoj!